Čau, všichni vás zdravíme, tentokrát u druhého dílu našeho pořadu Debriefing. Zdarec. Opět Martin a Jose. A dneska to bude o hlavně Ostravě, že jo? Protože ta se teďka o víkendu. Dneska vlastně je pondělí, kdy to natáčíme. Zkusíme to dát bez střihu rovnou. Zkusíme. A uvidíme, jak to půjde. Ostrava, já jsem v Ostravě nebyl, bohužel. Nebo já možná jo. Bohu dík, nevím, jak to říct. Já jsem natáčel svatbu kamaráda Svejkyho, Ondry, který taky mimochodem vlastně rozhodčí. Takže jsem nemohl být v Ostravě. A takže mě zajímá, Martine, co Ostrava, co to letiště, jak to vůbec tam vypadá, jak to tam probíhalo? Tak jelo se na novém místě, už to nebyl Liberos, ale letiště Leoše Janáčka. Jo. Celý víkend teda hrozně chcelo. To bylo fakt šílený. Byla zima a foukal vítr, hlavně v sobotu, v neděli už moc ne. Naštěstí pak přestalo pršet v neděli, takže už ten konec byl jakoby lepší. V sobotu se jel Street a Street Plus. Jasně. A v neděli Gymkhana. Jo, takže takhle dva závody spojený. Byl to dvoj závod. Jo. Kolik tam přijelo vůbec závodníků? Na ten Street a na tu Gymkhanu. Já si myslím, že plus minus kolem 20, jako v obě ty kategorie dohromady. První se jel Street, trať byla docela zajímavá, byla jako ke konci... Musíš nějak slovně popsat pro ty, co to jenom poslouchají. Byl tam nástřel, který se musel jet jako relativně ze široka, což spousta jezdců stříhala jakoby vnitřkem, pak je to vynášelo hrozně jako mimo stopu. Takže jsem musel jít ze široka, nástřel byl relativně rychlej a dal by se to popsat jako, že na velký kruháč, který se jel vnějčkem. Uh-huh. Na konci toho kruháči se vlastně jako kolem baru se otočil a jelo se to vlastně zpátky úplně stejně. Jo. A samozřejmě na té vodě to byl jako problém, takový občas balet a tak. A ten povrch? Toho letiště? Povrch bych řekl, že je dost špatnej. Dost špatnej? Dost špatnej, no. Zatím jako nejhorší, co jsme kde měli, nebo? Jo, to si myslím, že určitě. Jo. Co jsem já zažil teda, jako tak určitě. Jsou to panely, ty velký. Hmm. Samozřejmě mezi nima spáry, díry, vydrolený něco. I takový ty schůdky mezi panelama. Hmm. Takže zulání pneumatik bylo asi na denním pořádku. Párkrát se tam něco zulo, no. Hmm. Takže povrch nic moc. Paradoxně teda měl relativně jako velký grip i na tom mokru, co mi osobně přišlo. Protože já přijíždím na závody a všechno mám nafoukaný minimálně na 3-3,5 baru a ufukuju. A prostě i na tom mokru, když jsem v neděli jel tu Gymkhanu, tak prostě to drželo. Já jsem na 3,5 baru jsem jezdil kolem 40 vteřin. Jo. A to vlastně jezdili i ty lidi, kteří to tam furt sfoukávali v tom dešti a ty jezdili jako furt stejně. To ještě potřeba zmínit, že ty jsi jezdil v neděli jenom tu Gymkhanu a v sobotu si tam dělal vlastně porce. Jo, druhýho. A kdo byl ještě? Aleš Síla. Aleš Síla a ty. Aleš Síla byl hlavní a já pohlavní. Pohlavní porce, vidíte to. Takže dobrý, no a takže ten Street závod? Co se tam dělo? Bylo tam něco zajímavého? Street závod. Spousta jezdců měla problémy s tím nástřelem, kde to pak vynášelo. Pak vlastně při tom vracení už většina lidí, záleží samozřejmě podle diferáku a to, ale byla potřeba tam dát trojka. A když ji nedali dostatečně brzo, tak se srovnali samozřejmě. A když ji tam nedali vůbec, tak nedojeli vůbec do toho konce. Furt je to zavíralo jako na ten vnitřek. No, největší asi pro mě teda překvapení byl Vladimír Doubek, 13 let, myslím, že to snad byl jeho druhý závod. Druhý závod, víš, to ani nevím. On, myslím, měl ten Drift Days, to první, jo, pravda, Drift Days Champion, myslíš, jakoby, jo. Ale CDSový byl první. To snad dokonce i vyhrál, myslím. Fakt? No, nebo byl první, nebo druhý. Určitě mu zkusíme zavolat potom. A teď měl super rychlost, i relativně držel stopu. A v čem jezdí? Má 46 v 3 litru. To je atmosféra? Jo, na značkách. Na značkách. A to snad ještě, měl na to snad značky ještě. Sedanová je 46. Nevím, co tam má za úpravy, to se opak můžeme zeptat. Ale vypadá to v podstatě sériově. Jako.
Má dokonce i vzadu ještě ty opěrky na to zadní plato tam má, no. Jo. Ale fakt krásně jezdil. Z těch streetařů vyloženě jasně jako, jako vítěz. Prostě. Takže tam vyhrál ten světový závod. To vyhrál. A v neděli potom jezdil i tu Gymkhanu. Jel Gymkhanu a tam byl třetí. A to, že jako poprvé... A poprvé podle mě jel Gymkhanu. Poprvé Gymkhanu, jasně. Asi. Evidentně. Ano, to se určitě musíme říct ještě něco úplně víc. No, potom, potom musíme cinknout, protože to by stálo za to. Se o něm něco dozvědět. 13 let. To je vlastně, co už tady dlouho nebylo takovýhle mladý kluk. A je hodně výrazný, no. Výrazný. Jako já bych řekl, že to je výrazný talent. Je takhle, jo, výrazný talent. Já jsem nevěděl, v jakém směru myslíš výrazný. Jsi jako velký. Ne. Štíhlej, normálně. Já bych řekl, že výrazný talent. Dobře. Když mu to, když bude postupovat a hledal, samozřejmě finance, když budou, tak by to mohlo dopadnout zajímavě. To je super. To jsem musel, že se nám také rodí vlastně jako další talenti a přecházejí úplně noví jako lidi z ničeho nic a se se ukážou a předvádějí jako super, super výkony. To je jako úplně skvělá věc. To je dobrý. No a kategorie Street Plus, tak už od tréninku dominoval jasně Patrik Maruška. Má černý 350Z-ko. Jo, znám. V podstatě dá se říct taky sériový. Samozřejmě tam nějaký úpravy má, nějaký ramena a to, ale jako není na tom nic, jako to, není to vykuchaný, má tam snad i normální sedačky, možná to bych kecal, ale v podstatě sériový auto a ten jezdil neskutečně. Ten jezdil, to byla krása se na něj dívat prostě, rychlost bomba. Měl, přesná stopa, všechno skvělý. Takže další takový potenciální. Tak on už jezdil loni. Jezdil, vím, já si jako, vzpomínám. Ale tady mu to asi vyloženě sedlo. Jo. Nevím, jestli to třeba bylo tou vodou, nebo... Někde. Dobrý, super. Takže ten vyhrál Street Plus. Ten vyhrál Street Plus. Velký příběh v Ostravě byl Míra Dušek, který vlastně cestou byl tlačen do Ostravy kamionem ze zadu. Bohužel, viděl jsem, není nic moc hezkýho, no tohle. No plato, ale naštěstí teda, to jsem byl já překvapený na to, jak vypadalo to plato, tak vlastně na autě měl snad jenom zlomený nebo ohlý rameno jedno, takže to bylo pro mě teda velký překvapení. A když jsem to viděl, protože podval skřivenej, bez kol, prostě úplně očesaný. Tento hecnul, Zdeněk Kadeřábek ho nabral na dvou plato, a dojeli tam nějak v noci. Pecka, to bomba, to má být. A jezdil. Dostal se vlastně, myslím, že byl třetí po kvalifikačních jízdách. Nastoupil do betlu s Michalem Helebrantem a tam teda prohrál, takže nakonec zůstal čtvrtý. A druhý byl kdo? Nevím. Street Plus 46 své osmičkou. Vidíš to. Hele, Betly, rozhodčí Betly. Patrik Maruška a Martin Šulák. Tak Šulák. A Miroslav Dušek a tak Michal Helebrant. Tak Krejčí vyhrál Gymkhanu. Ježišmarně, tady volá Friťák teďka, což není úplně ideální. A to musíme chvilku, musí chvilku počkat. Sorry, Friťáku, to nejde. tak, dobrý, to máme Street Plus. Hustý, že jako Miroslav takhle, Mirek tam dokázal i tohle tam vybojovat přeci jenom, i když měl takovouhle perepety. Samozřejmě už bojuje s nějakým výkonovým deficitem, to je přeci jenom ta 2,5, už mezi těma V8-kama semima je jako dost slabá, takže byl výrazně, řekl bych, nejpomalejší, ale jel krásnou stopu i relativně na to, jak byl pomalej, tak úly. On teda dost přefoukával, snad až na 4 bary, takže... Já koukám ještě do výsledku toho ty kategorie Street a opravdu Vláďa Doubek 72 bodů a další Lubomír Juroška 63 a Jiří Stach 46. To je jako výrazný odstup, no. Takže jako skutečně Vláďa bude velký talent. To je super. Tak, kam dál? Pak v neděli si jela Gymkhana. Tu jsem teda jel taky v kategorii Street. Jasně, Street a Pro, vidím. V tréninkách jsem moc teda netrénoval, protože dost pršelo.
Trénink byl dokonce od 11 do 4 odpoledne v kuse. Výhoda, co teďka vidíme, si to teda dodržej, tak trať je stejná pro obě kategorie. Jo. Což má samozřejmě to dobré jako porovnání s jinýma jezdcema. A další věc, co byla super, že člověk se vlastně mohl non-stop dívat na ty tréninky. Jo. Že to není, že najednou to jede, jede kategorie nevím, a teď je, já se na ní nemůžu dívat, to je super, to je mnohem lepší. Tohle, když to bude. Další věc super, co byla, tak bylo odstranění parkování. Jo, že se projíždí jenom fotobuňkou, že start i cíl je fotobuňka. A další věc, to nevím, jestli dodržej, ale driftuje se v podstatě od prvního barelu. Jo, takže k tomu barelu můžeš to dosypat, jo? Jo, nemusí se jet s bokem, nemusí se to rozhazovat a až u něj se začíná. Jo. Probíhá inicializace. Ale jinak co domáš jet driftem potom? Pak už driftem. Trať. Takhle, oni říkal se tam, že jako, když se srovná člověk, OK, nebude za to žádná srážka, ale ne, že pojede mezi těma barelama. Jo, jasně, rovně. Rovně. Chápu. Mhm. Takže to bylo skvělý. Já jsem teda moc netrénoval, protože bylo mokro a říkal jsem, za 4 hodiny bude úplně jinak. Takže po pár jízdách, když jsem se naučil tu trať, tak jsem nazul semisliky. Měl jsem teda jenom 195, teď asi příště vemu 205. Přizbrojíš. I Čajda říkal, že jsou nějaký úzký. A tak jsem je tam nazul. Jeli jsme na oběd. Pak vlastně, když jsme přijeli, tak už to uschlo, takže já jsem si dal 2 jízdy na semislikách, abych si to jako odzkoušel. Měl jsem samozřejmě takový ten klasický problém, že jako člověk je někde zvyklý brzdit na normálních gumách a na tom samém místě v podstatě zatáhne za ručku na těch semislikách a stojí. Takže, jo, jasně, že musíš trošku dát. Takže ten první barel jsem vždycky srazil, teda v obě dvě ty jízdy. Ale jezdil jsem časy nízký 36, i s tím jako srážkou teda toho barelu. Velice těsný ty časy. Takže jsem si říkal, že to je v pohodě. Jediný odvoka, kdo jezdil jako hodně rychle, byl právě zase Vladimír Doubek. Já jsem si říkal, že tak asi s ním budu jako soupeřit nejvíc. Ten teda měl taky semisliky. Vlastně Drift Life? No. Jo, a no. Pochvalovali si je hrozně. To je dobře, to jsme, jasně, on si driftlifeový pneumatiky si... Ano, ty jsem vlastně si upoval grejťák právě, měl nějaký, vlastně vzal všechny poslední 17, bohužel žádný nejsou, už nevyprodaný, zbývá jenom pár 18. A bohužel vůbec nevím, kdy budou další, protože výrobce má nějaký problém, jakože fatální, s kvalitou gumy a ještě mají záplavy tam, takže jako... Docela problém asi bude do Sosnoví, si myslím. Nevidím to úplně moc dobře. Taková teda vsuvka, nevím, no, doufám. Mm-hmm. Protože já taky nemám gumy, že jo? Já ještě nemám ani auto, to je jako pravda, ale kdybych ho náhodou měl, tak najednou nemám o čem jezdit. Takže to je jakoby docela nepříjemná situace teďka. Uvidíme, jak to jako taky jsem si chtěl jako od tebe vzít. No, věřím, no. Zatím prostě jenom 18 a 17 nejsou vůbec. Nic. No, byla nějaká špatná válka, která se trhala. Aha. Takže to jako, řekli, tak to ne, že jo. Takže to jako řešejí. Aha. Zajímavé. Takže měl taky semisliky a taky zjistil, ukám pěkný čas. Tady to bylo fakt mega, mega těsně. Ukám, že vyhrál Lukáš Kryčí 37.050. No to pak... nevím, kde se tam vzal, teda on se to asi za ty 4 hodiny jako naučil. Jak se to naučil, rychle. Protože měl 37.050, pak si byl ty 37.080 a Vlade Doběk 37.100, takže to je jako opravdu, to jsou, to je, vy jste od sebe půl... Pětsetin. No, jste od sebe pětsetin, první a třetí. To je tak... Si dám, to je jenom, to není ani... Si dám nějaký rám na ten přední náraz. No, jako kdybys měl o kousek delší čumák, tak to vyhraješ. To je neuvěřitelný. Takže to je fakt jako mega těsný. Ani nevím, kolik měl čtvrtý. Čtvrtý měl 37.850. To je taky docela ještě blízko. Je no. Většinou ta první čtyřka, pětka je do té vteřiny, no. Jo, ale jo, takhle tak, vyrovnaný no. To ještě asi nebylo. Ano, přesně, vteřina do první pětky vlastně ve To je tak streetu. Jako normální. To je určitelný. No a kategorie pro? Tak velký překvapení byl Marko Zakouřilo. Pravda, viděl jsem na Instagramu. Přijel po ose. Streetcar. 40 českou
Já myslím, že to má jedna z Česku, snad dokonce myslím, na turbu. Myslím, že na turbenou je jedna z Česku, no. Jsem koukal na Instagramu Marka. Jelo to teda velký to peklo. Oheň, to všechno. Plivalo, střílelo, strašný, úplně to. Vtipný je, že na tom vypadá, že na tom má sériový podvozek. Jo. Takže u každého barelu vlastně v obtočení se mu ta karoserie opřela o tu gumu. Protože to měl vylezlý ven. Měl tam nějaký šílený semisliky, široký. A bral to hodně s humorem tedy. A myslím, že nakonec byl čtvrtý. Je to tak, dívám se na to, byl čtvrtý s časem 36.20. Dlouho jako tam byl a pak ho myslím... Ježa ho, myslím, odsunul. Konečnej. Určitě. A pak ještě i Griťák. Jo, Martin. Ale ten byl před ním jako od začátku. Jo, byl Griťák druhý a pak Konečnej vlastně jako zajel ten čas a tím se to posunulo. Což teda René Šerubl, vyhrál 34-660. Se svojí atmosférickou superou. O sekundu později Honza Konečný a Martin Grejtovský. René si tam samozřejmě přijel pro body, že jo, protože loni mu to vyfouk Sanka. Toho celkovýho mistra, takže... Jasně, takže tam takže letos je jasný adept na vítěze. To je pravda, to je i těma časama. Chybí. A i těma časama, že jo, co jim tam dal. A jo, ten čas je jako velký, to je jako... Vteřina to už je dost vpro. To už je fakt hodně. To je hodně, no. To je pěkný. Takže Marko zakouřil, také překvapil. Nebo si s ním, jestli přijde do Sosnový maň se svým nějakým... Ty jo, to jsem, já jsem tím, že jsem, jak jsem tam jezdil, tak chápu, jsem tak moc neměl čas. Tak to se zvíme asi v nějakým dalším sessionu naše. Další já si myslím, že asi přijede. Jako měl tak je to první závod. Jo. Vlastně i nějaký větší jeho, takže on tam přijede před nějakou nadcházející Sosnovou Drift Masters nebo to. Jo. Tak, máme ještě co k těm závodům? Zajímavá věc, co mě teda jako udivilo, tak bylo, že tam teda nějaký diváci tam byli, ale dojeli se ty jízdy a diváci se sebrali a odešli. Aha. Jakože ani nepočkali někoho na já myslím, že i už začali odcházet na ty betly snad. Jo. Ale to jsem moc jako nevnímal, jak jsem tam jako rozhodčí, ale vlastně já jsem jel na vyhlášení na Gymkhanu. A projížděl jsem prostě hromadou lidí, kteří šli proti mě pryč. To je smutný. No. Jsem tady... Jo, mám tady ještě skleničku, výborně, mám tady pití. To bylo jako hodně zajímavý teda. To je smutný trošku, no, tak asi byla zima, nebo... Tak když... jako samozřejmě nějaký lidi tam jako byli, jo, ale většina se prostě sebrala a odešla. A odešla. No, bohužel. Asi nevyhrál favority. Asi ne. Zkusíme volat? Zkusíme mu zavolat. Zkusíme zavolat Vláďovi. Tak. Zkusíme volat. Vláďa Doubek. Zvoní nám to. Ano. Čau Vláďo, tady Jose, neruším tě, máš chvíli? Ano. Výborně. Ahoj. Čau, tady Martin. My tě voláme s Martinem, my tě nahráváme do našeho pořadu Debriefing a musím říct, že Martin tady o tobě vyprávěl spoustu hezkých slov a že to mě osobně velmi překvapilo. Chtěl bych, Vláďo, řekni nám něco o sobě trošku, kolik ti je let, jak jsi dostal vůbec k autům a tady k tomu všemu. Představ se nám tak trochu, protože tě vůbec neznáme. Je mi 13 let. První jsme vlastně s tátou jezdili 2 roky motokáry a pak jsme se byli podívat jednou snad v Hradci na první drifty a strašně nás to oba nadchlo, tak jsme se potom nějak rozhodli, že bychom mohli jít k driftům. A takže motokáry jezdíš od 10 let? No, nějak od 10. To je hezký, takže pak jsi viděl drift day a řekl si, tyjo, drift to chci. On vlastně přede mnou jezdil vlastně i můj táta, i můj děda vlastně celkově závody, ať už okruhy nebo kopce a tak, takže jsme se tomu taky dostali nějak přes tohle. To je hezký. Takže taková motorsportová rodina vlastně, navazuje na trajce, tak to je hezký. No a co vlastně tvoje auto? Řekni nám, co máš zač, nebo jak se s němu dostal. Máme Bavoráka 46, 3 litra. A vlastně koupili jsme to téměř v sérii a jenom jsme tam dodělali ručku, short shift a takové věci, novej vejfuk a podobně. Podvozek, diferák je sériovej? Jo,
Diferák je sérový a tak logicky zavařený a koupili jsme to už s nějakým, jakoby, dalo by se říct, sportovním podvozkem jako bezejmennýho, nebo tak. Jo, takový ten stylu té jo. A asi. Jo. A nějaký rejdy nebo něco to tam? Jo, máme tam nějaký jako rejdy. Dali jsme tam sedačky, vykuchali to nějak jako na tak, aby to fungovalo do streetu a tak. Super. Martine, teď se. Jaký máš plány pro letošní sezónu? Pro letošní sezónu bychom se chtěli dostat na bednu jako v celkovém skóre na Czech Drift Series ve skupině Street. A ještě si aspoň zajet aspoň jednu třeba bednu na Jimce a tak. A taky by bylo super, kdyby jsme se dostali na bednu třeba na Drift Days Champions. Takže pojedeš víceméně všechno, co se letos pojede. Jo, všechno nějak, no. A hlavně se zaměřujeme na to Czech Drift Series a tak, no. Jo. A děláte to všechno sami? Financujete? Nebo už dokonce máš? Jo, financujeme zatím všechno sami, no. Všechno sami, chápu. Nustý. A když se tohleto podaří, tak příští rok by si rád přešel vejš do vyšší kategorie? Jo, máme jako v plánu něco postavit, ale jako nevíme zatím za co. Ale plánovali bychom jít do semipro příští rok. Hezký. Super. No super, tak to já se těším. No. My se určitě uvidíme v Sosnová, tam je Sosnová. Jo, určitě. Super, tak to se uvidíme v Sosnoví, to jsem na to zvědavý, to bude pecka. A teď jedeš do Milovic teda, na Drift Days. Jo, teď pojedeme do Milovic, na Drift Days Champions. Tam bychom taky chtěli zajet nějakou tu bednu a příští víkend zase do Sosnoví. Tak tě pádem můžeme zrovna zkázat posluchačům, ať přijdou se kouknout do Milovic, pokud tě chtějí vidět jo. A poznat a podpořit. 10.11.7. 10.11.7. A ty už jel vlastně ten Drift Days, jo? Ten první závod. Jo, byl jsme v březně a tam jsem skončil druhej. Hezky. Tak super. No, máš to dobře našlápnutý do semipra. Děkuju. Rozhodně. Vše? Tak dobrý, tak my ti poděkujeme. Držím. Jo, já za vám taky za rozhovor a za všechno. Díky moc, Vláďo, měj se pěkně děkuju. A hodně štěstí dál. Čau, jo, děkuju moc. Čau, ahoj. No? Jako... Jestli pojede všechno, jak se vyjezdí. Překvapující, a... hezký, super, geniální. Když úplně mám z toho hustý kůži. Nepřijde mi, že by se nepotřeboval víc vyjezdovat. Ale tak samozřejmě... Pozitivní pro mě je, že chce jet jednu gymkanu teda ještě, nebo jednou jo, být na bedně. Já chci být po každý. Že ti jako nebohrozí tolik, jo? Snad... To je, uvidíme, no. To je super, že Vláďa jako skutečně fakt jako mi překvapení takováhle jakoby motorsportová historie, to je taky fajn, že jo. Samozřejmě ten i ta menší průprava asi dvouletá, že jo, na motokárech taky to. Jo, to určitě, to cítění to takže auta. Takže to, jakoby, to je pecka, že pak to fakt člověk cítí dobře asi. Hmm. Dobrý, tak to je jako to, musím říct, že Ostrava nám přinesla hezký překvapení. To jsem rád. No, my jsme tam vlastně zmínili ten Drift Days Champions, už si teda zmínil to 10. že? 10. 11. 7. 11. 7. což je za nějaký no, vlastně dva týdny plus minus. Jo, v Milovicích to bude. Tak, tam bude nějaký ještě sraz, nebo je to jenom samostatně? Já si myslím, že asi jenom samostatně, jo? Protože on tam žádný sraz nedělá. Nebo... Sraz nedělá. Tož vlastně bude jenom, budou vlastně Car Wars, že jo? A na Car Warsech budou o tom nějaký akce. Jo, jestli budou nějaký Car Wars. Údajně má být jako v září. Jo. Druhej vlastně a plus ještě co je naplánovaný v srpnu. Záleží, jestli korona nezautočí. No snad ne, no. Uvidíme. V každém případě se můžeme asi dostat k tomu, co bude, ne, ještě z závody. Tak dneska vydali Drift Masters. Pravda, ano, pokud jste ještě neviděli, pojďte se na Drift Masters, vydali kalendář na rok 2020, je tam 5 závodů. Začíná se v Rize. Ano, Litva. V Rize? To je ono. Bikernieč Circuit. Nevím, jak se to čte. Dost jako složitý. 14. až 15. srpna. Pokud to chápu, pokud to vidím dobře. Potom jsou dva závody v září, což je Rakousko, to je dobrý, to by se dalo i zajet se kouknout. Tam jsem byl vlastně minulý rok, to bylo, jo, to bylo dobrý. Potom je Irsko, zase v září ještě. A potom je v Anglii. A to je teda říjen už koukám a na konci října je Polsko Poznaň. To by taky jako mohlo být zajímavý. Škoda, že není ten Plock, no. Je to tak, no. Tam ten bych Plock, jako jel. Ten hned. Plock byl bomba, jako velká bomba. Kdo nebyl, bohužel o hodně přišel.
že by tam osobně na tom stadionu a to, to je jako... 13 000 lidí nebo kolik. No, masakr prostě, úplně neuvěřitelná show, fakt jako top, top drift event bych tak řekl v tomto směru. Tak, co dál máme? Formula Drift, udělali Formula minulý drift. Týden, myslím, to vydali nějak. Ano, a tam to vypadá jak... Tam to začíná 4. 6. září. Začínají. Pak pokračuje 25, 27 září, říjen a listopad. 4 závody mají. Takže jako my vlastně v CDSu teďka aktuálně. Takže zatím podle všech informací teda vypadá, že se pojede i to Polsko, že jo? Že to skutečně půjde. Slomčín se pojede. Hranice vlastně jsou už vlastně otevřený, že jo, dneska. Takže se Slomčín pojede. Pak teda ta Sosnová a Brno, no. Já teďka ten Slončím jezdím na virtuálu, teda jsem taky jako, jsem to tak zkoušel. A jako ta trať je zajímavý, jako dobrý. Já vůbec všeho neznám. Vůbec. Já jsem ho samozřejmě viděl jako na videích, ale nikdy jako vůbec víc ne. Jako zajímavý. A nebudeš taky jezdit jako virtuální závody? Asi jo. To asi jo, zkusíš to taky. Jeden třeba. Já jsem tam což jako vlastně, čtvrtý rozhodčí. My jsme vlastně ještě virtuální závody vůbec tady nezmínili v podobu debriefing, to je pravda. Ty se vlastně už jedou, už se jede několikátý závod, teď se pojede příští týden. Čtvrtý, myslím. Jede se Riga. Jo, jede se Riga, ano. Jede se Riga a to bude příští týden, že jo, což tuto je... Tuto sobotu. Respektive, to je jenom pravda, ono, teď je zase otázka, kdy tohle to bude venku. Jo. Takže to je 27. června. Takže buď to už po nebo před, to samozřejmě záleží, jak moc rychle to vydáme ven. Jako já bych to chtěl vydat ve středu 24., ale to je dost jako šibiční termín, tak uvidíme. Tak nebudeš muset stříhat, jo? Já nebudu se stříhat, ale budu muset občas doplnit nějakou grafiku a tak, ale jako jít by to asi mohlo. Zkusíme to nastavit na tu středu, aby to tam bylo. Virtual live stream je teďka na Twitchi. A bude furt. Jako, asi bude furt. Takže ono to tam se jinak zůstává nějakou dobu, plus se to dává ještě na YouTube. Je to normálně s komentářem, takže dá se na to jakoby koukat. Samozřejmě oproti reálným závodům je to, nemá to takovou atmosféru, ale teďka vlastně v době ještě korony, kdy to se to rozjíždělo, tak to bylo docela dobrý. Tak. Takže čtvrtý závod. Výborný. Já jsem tam vlastně jako čtvrtý rozhodčí, což teďka na rigu jsem pryč, takže to tam nebudu. A na ten Slomčín, co se pak pojede, tak to už budu jako mezi těma hlavníma třema. Super. Se tam budeme nějak prostřídávat, takže to... Dobrý. To je hezký, pokud nebudeš závodit samozřejmě, to by pak nešlo. Já bych si chtěl zkusit třeba Brno, nebo nějaký z těch závod. Posledních závodů, protože teď jsem si to pár, raz 2 hodiny jsem jezdil, že jo, nebo něco, takže chci mít nějaký čas si to jako najezdit. Že tam kluci se baví, že si dal 60 hodin, aby to najezdil. To je šílený. Tam to nemám čas. To já taky ne, vůbec nechápu, to se jako nedá. Mimochodem máme 29 minut záznamu. Tak super. Do tu chvíli, ještě se blížíme k té půl hodiny, to si myslím, že je docela jako fajn. A fajn format, se dá strávit. A víceméně už jako, je to jakoby všechno. Je, no. Moc lidi nám nepsali, co se jim jako nelíbí. Takže bych vás chtěl znova vyzvat, abyste psali, co se vám nelíbí, co máme změnit, co děláme špatně. Víme, že třeba zvuky tam některý bych mohl stáhnout, tam by úplně zrušit, ale to je jako všechno. To je dost jako málo. Zkusil bych je stáhnout. No, jako. Jo, to jako není problém, to jako stáhnu. Ale jako jinak. Pak nějaký rychlo informace, ale Reichert má připraveno asi na brzdu. Viděl jsem Reichert vlastně, už mu to vrčí, takže za chvíli bude ladit, což je dobře. Zdeněk Majer má krásný auto. Nový lak. Moc hezký. No a to je všechno. Jo, zatím jako žádný další objevy nemáme, já auto ještě furt taky nemám, stále jako čekám na něj, takže doufám, že během následujících dnů se to pohne a že přijde zpátky. Jako kdybych do Sosnovy jel aspoň třeba jenom trénovat, jako, ale aspoň prostě, bych tam prostě bejt s ním autem. Já jsem dneska chtěl dávat inzerát na svoje auto, ano. Na toho Toura, ale tím, že jsem byl na bedně, tak si to ještě nechám na jeden závod. Vidíte, ale pak bude vítězný auto k dispozici, tady samozřejmě Martina. To je jako jo, no. Takže... To bude určitě bude na prodej. Jo. Ale otázka je, kdy. Jo. A taky případně záleží na částce, že jo? Jasně. A ta si myslím, že bude velice přívětivá. Protože já to chci, jako všechno, co k tomu mám, tak ať to jde pryč. To je pryč. Už nepotřebuju a nebudu prodávat plecháče po 5 bábě. No jasně, no, to nebudeš, no. To je pičové. Tak jo, je to z dnešního pořadu vše?
Je to z dnešního pořadu tím pádem vše. Děkuji moc za sledování. Opět teda pište do komentářů, pokud můžete, nebo kamkoliv, co byste chtěli vidět, slyšet, nebo co nám jde špatně. A děkujeme. Děkujeme. Další díl bude asi po Sosnoví. Nejspíš jo, pokud se nic nezmění, tak další díl uděláme po Sosnoví, což je další fyzický, reálný závod. Tak jako vždy, a pokusím se to opět přinést co nejrychlejší a co nejčerstvější informace. Tak se mějte hezky. Taky, mějte se pěkně. Čau.